Česká rada pro šetrné budovy představuje platinové členy v roce 2011. Společnost Enviros poskytuje služby v oblasti energetického a environmentálního poradenství a je členem mezinárodní skupiny SKM Enviros, ze které již více než 16 let čerpá především důraz na udržitelnost ve všech aspektech podnikání a lidského života. K nejznámějším projektům skupiny SKM Enviros patří například udržitelný koncept pro Media City v britském Manchesteru nebo účast na přípravě udržitelných sportovišť pro letní olympiádu v Londýně 2012. Český Enviros je však svébytná společnost, která se může pochlubit účastí na mnoha tuzemských i mezinárodních projektech. Jedná se například o Slovsev, velmi úspěšnou úvěrovou linku Evropské banky pro obnovu a rozvoj, zaměřenou na podporu snižování energetické náročnosti v bytovém sektoru, průmyslu a výstavby obnovitelných zdrojů energie, kde Enviros působí v pozici projektového konzultanta. Od roku 2007 program Slovsev podpořil stovky projektů na Slovensku, včetně snížení energetické náročnosti u 500 obytných budov, 50 průmyslových podniků a 20 projektů obnovitelných zdrojů energie. Odhaduje se, že tyto projekty povedou k úspoře více než 400 000 MWh ročně, což odpovídá spotřebě elektřiny asi 100 000 domácností. Enviros ovšem nenachází klienty jen ve veřejném sektoru, ale i v sektoru soukromém. S našimi klienty a obchodními partnery spolupracujeme tak, aby byl vždy zaručen co největší prospěch z projektu či opatření pro všechny zúčastněné strany, a to obzvláště s ohledem na udržitelnost. I proto se výrazně angažujeme v oblastech EPC, což je poskytování energetických služeb se zaručenou úsporou, kdy se samotný projekt financuje z reálných dosažených úspor. Z dalších služeb, které poskytujeme, bych chtěl zmínit komplexní dotační management, dále studie proveditelnosti, energetické audity a průkazy energetické náročnosti budov, studie energetické účinnosti, územní energetické koncepce a také akční plány. Enviros zkrátka poskytuje komplexní konzultační služby v energetice i životním prostředí, přičemž všechny jeho aktivity mají jednoho společného jmenovatele, kterým je udržitelnost.